Ty lidi, po takové delší době, když jsem byl na dovolené, tak jsem se rozhodl udělat nové video a to o hře, která mě velice zaujala a to svým způsobem, protože je taková hodně originální, svěžná a hlavně, co je fajn, je hodně strategická, což je něco, co mi poslední dobou chybí v JVAčku. Každopádně opravdu tuhle hru můžu doporučit, zkuste si ji minimálně, jmenuje se Heroic Magic Duels. Abych ji tak nějak vám trošku přiblížil, abyste mohli zvážit, jestli zkusit, neskusit. A to, jak ta hra vypadá, potom ten duel si ukážeme až trošku nakonec, nejdřív ukážu jako jmenu a tak dále, na jaký způsobu to funguje. A ještě musím první věc jako zmínit a pochválit, co jsem vývojářům momentálně zatím vytknul, ať na fóru nebo na Facebooku, v podstatě do půl dne odpověděli, poděkovali a řekli, že to dají do šetření. Co jediná věc, to nevím, jestli s tím fakt něco udělali nebo jenom kecaj. To je asi věc, kterou se dozvíme. Jinak hra to je stará opravdu asi ten týden, takže uvidí se, je to fakt nová hra, takže máte perfektní šanci i teď začít. Abych teda se do toho pustil, takže vidíte samozřejmě menu, dole vidíte bedny, které se otevírají stejně paradoxně jako v JVAčku, máte je rozdělit na 12 hodinou, 8 hodinou, 3 hodinou, 24 hodinou jsem ještě neviděl, takže nedokážu soudit, ale zatím vím o těchto třech druhách, podle toho samozřejmě dostáváte odměny. A dále máte každých, teď bych kecal, každý 3 hodiny free chestu, nebo zdarma truhlu, která jde, což je fajn, můžu se vám staknout dvě, to znamená jednu, i když si za ty 3 hodiny vyberete, tak za 6 hodin si můžete vzít obě dvě. A pak je to takový daily challenge a to je takzvaná victory chest, můžete ji najít vpravo dole. A to je, že pokud vyhrajete 10 her, tak dostanete zdarma tu perfektní truhlu. Nebojte se, ono, ty hry tu jsou opravdu rychlý, myslím si, že paradoxně nejdelší, zhruba když si tak kouknu, tak trvají tak kolem 3 minut, takže jich vlastně, takže jich stihnete vesměs hrozně moc za celkem krátkou dobu. Abych věděl, o co tu jde, máte tady 5 hrdinů, každý má jiný schopnosti, každý se hraje přes trošku něco jiného a jedna věc, co mě tu trošku mrzí, jednotlivý hrdiny se odemykáte tím, že vyhráváte. Tak z začátku začínáte pouze s rulem, pak s velenem, ten je docela dost jednoduchý získat, tam si myslím, že není problém. A ostatní už jsou docela těžký si je vydobít. Každý, jak říkám, každý má své ability, každý jede trošku přes něco jiného. Já hraju Noelu, to je přehláskovaný, nevím, jestli čtu dobře, ale musím říct, že mě hodně sedí, je zajímavá a než hrajete, tak můžete tady z těch všech kouzel, co vidíte, používat pouze dvě, takže na vás, který si vlastně vyberete a který si budete levelovat. Když si to kouzlo rozkliknu, vidíte, že každý kouzlo má určitý počet jakoby levelů, stojí vás to určitý počet bodů, dole to vidíte v tabulce. A pokud vylevelíte toho svého hrdinu, tak se vám i ty kouzla zlepšou. Co jsem už vytkl vývojářům je, že když si třeba vykliknu takhle, tak já nevím, kolik bodů momentálně třeba mám. Pokud chci zjistit nějaký body, musím nakliknout na spell a řeknu, aha, tak už to vidím. Ale přislíbili, že s tím něco udělají, pochválili, že jsem k tomu řekl i něco, co má smysl. To samé tady taky nevidíte, kolik bodů u čeho máte, nechápu proč to tak není. Jinak tohle jsou jednotlivý kreatury, který potom posíláte na nepřátelskou bránu. Můžete mít v podstatě 2, 4, 6, 8, 9. Je to možný? Jo. Můžete mít maximálně 2, 4, 6, 8, 10, 12 kreatur, který posíláte na nepřítele, ale některý můžete zdvojit, to znamená, když máte některou kreaturu velice rádi, můžete jí tam dát dvakrát maximálně, třikrát nelze. Tady jsou zbytek mý kolekce, samozřejmě existují tady něco jako kamanky, rárečka, epiky.
a legendárky. Jak se to v podstatě liší? Neliší se to nějak, může i Kamonka mít super schopnost, být velice silná, ale když ji dostanete, začíná na levelu 1. Rarečko začíná na level 3, Epic na level 6 a legenda vám začíná level 9 z 10. Proto ta legenda je legendární, protože ji v podstatě si ušetříte spoustu coinů na to, abyste ji rvali na tu 10. level. Ale pokud se setká desítka s legenda a desítka kamanka, jsou opravdu, teďkom samozřejmě pokud se zrovna nekantrujou, tak jsou velice, velice vyrovnaný. A samozřejmě odemykáte je právě přes ty truhly a jako něco jako DNA, tady získáváte jednotlivé karty, takže třeba tady na příkladu máte dole, vidíte nad power upem, že musíte ho nejdřív 5x za tyhle ty shardy ohnivý, ho musíte vylevlit a potom co ho 5x vylevlíte za klasické peníze, což jsou tyhle ty, ho můžete dát na level vejš, takže vy ho nejdřív 5x zlepšíte a pak mu dáte level up. Zrovna si otevřu nějakou hezkou bednu. Super, dostal jsem Stone Elementala, který ho používám, Reapera nepoužívám, Volta Elementala už nepoužívám. Z začátku můžu doporučit pozdějších, aspoň teď co hraju, už moc použitelný není, je bohužel moc slabý, ale abilitu má celkem dobrou. Swordman, myslím, že to je úplně zbytečná, kreatura taky úplně nejvíc základní a teď už opravdu k ničemu a dostal jsem dvě kouzla. Dále se vám ukáže, kolik dostanete jednotlivých bodů, vlevo jsou samozřejmě goldy, ty se používají, když levlíte potom hrdinu nebo když levlíte kreaturu, esence, to je, ta se používá, to je něco jako ty shardy, ale pro hrdiny. Spell runa, to je pokud chcete vylevlit vaše kouzlo, tady si vyberete. Runy, ta mega runa, ta se používá, pokud chcete zlepšovat něco, co jako levelovat, něco, co je rárečko nebo legenda. A realms runy jsou pro kreatury, které jsou prostě z toho fragmentu světa. To znamená, já tomu říkám v podstatě takové jako nature, pak je fire a pak je magic. Z mého názoru to tak aspoň vypadá, tady to mají samozřejmě pojmenování trošku jinak. Tak dám si v pozovkách vyčekávání 12 hodinovku a dám dál. Samozřejmě je tu něco jako shop, kde můžete kupovat shardy a kde můžete kupovat jednotlivé truhly a pak úplně vlevo nahoře je Hogars, kterou vy si musíte koupit za shardy, která mě level 7 bude stát 1700 shardů, ale když tuto truhlu otevřete, tak dostanete 1870 shardů zpátky. Takže v podstatě vy si musíte koupit za peníze shardy, těma peněz za to si otevřete truhlu, ale ty shardy dostanete zpátky a ještě na to dostanete v podstatě všechny ty karty, prachy a tak dále. Musím říct, že tohle je dobrá věc, nebo jako aspoň z pohledu, protože vás jistým způsobem trošku nutí, abyste si koupili reální peníze, ale vy vlastně dostanete zpátky i se všema a dostanete zpátky dokonce víc a ještě dostanete spoustu karet a tak dále, což je docela hezký. Jinak moje hodnocení, jak moc je tato hra pay to win, vzhledem tomu, že vy si nemůžete pořádně určit, co přesně dostanete za kreaturu, tak je to pay to win ještě tak jako hezky potlačený. Jediný, co jsem i vytknul vývojářům, je, že ty shardy se dostávají opravdu po kapičkách, což není úplně pěkný. Zase na druhou stranu musím říct, že ty za málo shardů dokážete udělat poměrně hodně věcí, to znamená za 100 dokážete otevřít, za 120 korun dokážete otevřít fakt bednu, ve které je opravdu jsou bombastické věci za 200 korun. To když to srovnám třeba s GVAčkem, tak v GVAčku nějaká pořádná bedna začíná na nějakých 600 až taková ta hezky epická na 1000 korunách. Takže když srovnám GVAčku 1000 korun a tady pěknou čestu za 200, tak je to trošku nevýhodě. Ale každý má určitě svý. Tak jsou tady trofeje, je tady takzvaný leech, to znamená, kde i jedno, jestli vyhráváte nebo prohráváte, hraje se na to, že máte 6 dní na to udělat co největší poškození do nepřátelské brány. Samozřejmě, když vyhráváte, to poškození do té brány dáváte větší, když prohráváte, tak třeba ani žádný.
a váš úkol je dostat se na top, do top 10, nebo do úplně být první, a to dostáte nejlepší čestu a dostáváte až do 10. místa. Věc, co jsem zase vytknul vývojářům, je, že vlastně ten, co jsou od 10 do 20, nedostanou nic, ale přitom já jsem už ve stříbrný lize, ale tyhle ty lidi to hodí do zlaté ligy, ale nic nedostanou. Což mi přijde takový trošku na nic, protože přece jenom nedostat nic a pošle vás to mezi v vozovkách lepší, aktivnější lidi, není dle mého názoru úplně dobrý. Jinak pak jsou tady lidi, kteří nikam necestují, a pak jsou tady lidi, kteří jsou naopak, jdou v podstatě níž do ligy. No, propadají se. A ještě bych se tomu vrátil, tak jenom ten pocit být ve vyšší lize a nic za to nemít, tak ten pocit mi za to námohu fakt nestojí. Takže si myslím, že všech 20 lidí, teda když už má jít do vyšší ligy, by mělo dostat nějaký reward. No a pak je tu tady klasický leaderboard, kde vidíte, kolikátý jste a kolik, co se to týče, ne jako damage do brány, ale kolik máte trofejí. Pak je tady lokální na CZE, tak jsem momentálně čtvrtý. Strašně rád bych byl třetí a myslím si, že mi k tomu moc nechybí, nebo dokonce druhej. Snad se tam dostanu. A pak samozřejmě friends, ale to tu nemám, nic. No. Abych se vrátil k trofejím, tak trofeje a zdarma česta, tak si zase otevřu, to mi hezky ospadne. Tohle úplně, tak to jsou v fouzovkách karty, kterými zase levelíte vašeho hrdinu. Tak mi to spadlo na růa. Jo, jinak jsem dostal Shieldbreak a toho používám, ten je super, Swordman je na nic a Fury, vzhledem tomu, že toho hra nepoužívám, tak je mi to tak nějak celkem jedno. Body, ty se hodí samozřejmě vždycky, takže super. Jak jsem říkal, vrátím se k těm trofejím. Je to, když to srovnám s divákem, je to na stejným principu. Čím dál se dostáváte, tak tím potom, když bych teď se dostal na Citadel of Knowledge, tak by se mi otevří, že v těch bednách, co bych otevíral, tak bych mohl dostávat další právě, že nový kreatory, který momentálně ještě nemám. Tohle to jsou z předchozí. A samozřejmě, když přijdu do nějaký další jakoby trofejový ligy, to znamená postup, dostanu se do vyšší arény, tak mi to zase samozřejmě vám nabídne, nebo vám to nabídne čestu, můžete ji maximálně koupit třikrát a ta dle mého osobního názoru je celkem, jak jsem říkal, výhodná. Ale zase taky jako nekupujte toho zbytečně nějak moc. Šestřete si peníze na něco užitečného. Což občas bývá i zábava, ale s rozumem. No, takže jak říkám, a pak je tady samozřejmě top 500, kde už jsou ukázány jednotliví lidi, kdy si můžete si rozkliknout, kouknout, kolikátý jsou a tak dále, co používají za kreatory, co za ty kreatory mají a tak dále a tak dále. A jinak nevím, jaký je úplně maximální level kreatur, ale to je poprvé, co vidím 11, jinak jsem si vždycky říkal, že maximálně 10, tak evidentně ne, ale je to opravdu poprvé, co vidím 11. Takže to asi bude hodně těžký to vytáhat nějak dál. Takže progres v tom může být docela zajímavý. Tak. To je moje aliance, kde se samozřejmě fungují donaty, což je strašně fajn. Takže můžete si jednotlivé karty, pokud je nepoužíváte, tak je můžete sdílet pro ostatní hráče. Když dám donate, tak do guildy pošlu, tak mi vlastně tím, že donatnu, tak si získám peníze. Tak. Já si myslím, že ohledně tady toho už je to tak nějak všechno, nějaké věci, když tak dořeším později. Ta pěst, mimochodem, je to, když invite nějakého kamaráda, tak za to dostanete body. A za ty body mají stejnou hodnotu, to znamená stejně neříkám, že všechno jde zakoupit za tyhle ty body, za ty pěsti, ale jsou takzvané friend invitation a zhruba 100 těch bodů se ve většině případech, pokud už to můžete koupit, se rovná 100 shardům za reální peníze. Takže docela dobrá motivace na to invitovat další lidi. Tak, když dám fight, zobrazí se mi vlastně titulní stránka, kde jsou moje karty, které budu používat dole,
jsou miniony, které mám zatím jenom jakoby ve skladě, který nepoužívám. Když si nakliknu tady level up archeru, za 1260 zlatek hodím na level 6 a pak ho můžu levelovat za ty modrý, za ty magic shardy, ty magic runy. Ale já si power up shield dwarfa a samozřejmě i to archera přece jenom hodím na trošku v uvozovkách boostnu. Jak jsem říkal, trošku jsem vytkovývářem to, že ty shardy jako takový dešťák, když pokud si nekoupíte za reálný peníze, tak je opravdu vám je dávají po takových kapičkách, můžete je získat v truhle a tak po třech, po čtyřech, takže nic moc. Tak, dáme to oponenta. Hodil mi to Rua. Tak, vlevo vpravo brána. A začátku jsou omezený, můžete mít maximálně v ruce 5 karet. A je omezený začátku vždycky, že maximálně můžete mít 3 many, 4 many a tak dále, to se vám zvětšuje, začátku dostáváte navíc jednu kartu, pak dostáváte dvě karty najednou. Ten týpek budeme hrát asi na hodně drahý věci. Tak mu to odpálím hezky kouzličkem a chodím si stromka dolů. Tak, on mi to taky odpálil, že se nestydí. Tak, hodím stromka nahoru. Freeznu. A hodím, nehodím. Dole hodím Amazonku. Tak, odpálím mu hořejšek, odpálím mu top. A dám tam reflektora. A to jsem neudělal dobře. Sakra, už po druhý jsem mysnul. Tak, rychle archery střed. Pá to dobře, že bych to mohl vyhrát. Už jenom málo životu má nepřátelová věž, jakoby báze. Tak, odpálím spodek, hodím archery. Nahoře začnu frýzovat, aby se nemohl bránit. To jsem udělal v perfektní dobu. A 200 životů, 0. Krásně, protože vidíte, že ta hra je čistě rychlá. Žádný zdržování. A dostal jsem 3 hodinovku. Tak. Dám ještě 2 fighty zhruba. A jinak ten matchmaking, já nedokážu říct, jak moc je fairovej, ale momentálně se mi stává, že spíš vyhrávám, než prohrávám. A už o 2000 si říkám, že už jsem se zastavil, ale to je taky tím, že tam opravdu ta hra je nová, takže ten růst je tady docela zatím poměrně celkem v pohodě možný. Aniž byste do toho museli dávat nějaký peníze, myslím si, že na nějaký 2000 bodů se dá bez problémů dostat. Tak, odpálím střed. Tež mi to odpálil. Tak, má archera. Já nemám moc rád, je opravdu silný. Samozřejmě nemám rád proti sobě. Tak, tam hodím Trenta a freeznu ho. Protože nebych to proti němu nevyhrál. To zajímavý, jak on si ho zablokoval, aby byl nesmrtelný. Tak, teď ho až odpálím. Na to jsem frajera čekal. A Amazonku si hodím středovou. Ten člověk má hodně dobrý reflexy, to se musí uznat. Zase hodím Amazonku přece na střed. A odpálím mu tohle asasina. Tak, Shieldbreaker budu mu házet zpátky o štěpy, takže si bude damageovat za skoro dvojnásobek, což je fajn. Tohle je hodně silná kreatura legenda. Fakt silná mrcha, protože i když umře, tak ještě furt dokáže dělat bordel, což není hezký. A nahoru hodím, teďka jak se jmenuje ten frajer. Tak, Amazonku s Trentem dolů. Odpálím střed.
Rickware Shellbreakera, protože tam má samý archery, takže mu to krásně čistě povraždím. Už bych měl freeze. Odpálím zádu. Ten hořešek mi teče, tak pojď, potřebuji něco získat. To nejpadá dobře, vám děl tu as. Já jsem udělal pár docela chyb, tam opravdu jsem, neudělal jsem přesně to, co jsem si vždycky představoval, že bych měl. No a prohrál jsem. A toto byly opravdu spíš taktické chyby, ano, byl silnější, ale šlo to. Obecně jako hodně hraje roli určitě, co máte za kreatury, jaké máte vylevelovaný. To bez debaty, i ty kouzla, jak máte silný ohrňu, všechno to hrozně moc hraje roli. Ale stačí dát blbý miniona, blbý to odhadnout, blbý čas a může vám to zkazit hru úplně stejně jako to, že máte ty miniony slabý. Takže bych řekl, že váš skill a vaše miniony je zhruba 50% na každé straně. Jedno bez druhého prostě nedokáže, nebudete vyhrávat. Se očeká, tak tam hodím stromka. Teda ten tuten nemám rád, přijde mi, že je poměrně dost silný. Odpálím mu to, nechci přijít o tu pozici nahoře. A já jsem si hodil blbě. Blbě spelík. Tak nahoře Amazonku, to nahoře, co má na 2 miliony, ty se furt množí až do obrovských rozměrů, což je úplně hrůza běs. Tak to nahoře nevím, proč udělal, to byla blbost, koukám, že já si někde držím blbě ruku. O, musím tomu dole, musím zmrazit rychle. Tak, hodím léčitele. Samozřejmě ten už to nestíhá, tak hodím Shieldbreaker, ať ho podpoří. Tak, až to nahoře do tepe, hodím Amazonku, aj. Sakra. Tohle vypadá na průser, ale snad se mi nabije spell brzo. No. Nahoře hodím Trenta. Tohle frajera už nějak zlikviduju, heal nahoře, freeze nahoře. A je to doma. Bylo to celkem těžký, trošku mě tak uprostřed jakoby rašoval, ale podařilo se. Každopádně, pokud si kliknete na svůj profil, máte tady historii jednotlivých her a jako opravdu ta historie je šílená. Tam opravdu se dostanete do nějakých plácnu 50, 100 klidně zápasů zpátky a jakýkoliv zápas si můžete dát prostě replay, můžete si ho nahrát, můžete s ním dělat prostě, můžete si ho zpomalit na 0,5% nebo dát až 4x rychlejc. Je to jako tam opravdu tu zpětnou vazbu, jakoby, co si můžete opravdu nahrávat ty zápasy, tak nebo koukat se zpětně, tak to mají vyřešení opravdu krásně. No. Já pro dnešek asi končím, bylo to hodně, teď máte alespoň lehkou, ono to je poměrně dost věcí, nevzal jsem žádnou fakt dohloubky, vzal jsem žádnou taktiku nic, jen jsem vám to chtěl opravdu ukázat, co jsem dělal celou dovolenou. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás aspoň trošku inspirovalo toto zkusit. Mějte se teda hezky a čaute.